to zhodnotil? Tak já bych to zhodnotil asi tak, že mě trošičku zklamal přístup polského týmu, který od začátku trošku zdržoval a natahoval hru, nechtěl hrát. Pravděpodobně byl s remizou spokojen a tomu přizpůsobil taktiku, takže bylo to takový jako zdlouhavý. My jsme se chtěli tlačit dopředu, ale oni dobře bránili. A myslím si, že jsme to vystupňovali v té druhé půli a zaslouženě jsme se dostali do vedení. A ještě tam byly nějaké takové možnosti, které by mohly skončit gólem. Říkám, abych byl maximálně spokojený, tak by to muselo skončit 2-0. 1-0 dobrý, ale není z rozhodnutí. Ale kdyby ta bude podle tebe hodně těžká? Tak bouřlivý prostředí bude, protože to jsem možnost poznat tady fanoušky polský, tak pokud jich tam přijde ještě víc, tak takhle bouřlivý prostředí, ale říkám, pokud podáme minimální výkon jako dneska, tak v ten postup maximálně věří. Kdy bude ten váš výkon dneska jako gradoval s předchozími minutama a ke konci, dá se říct, že jste třeba poslední půl hodině přihráli i fyzicky? Tak možná se to tak jevilo, ale já si myslím, že jsme měli i fotbalově navrch, že prostě jsme se snažili v těch fázích, kdy jsme roztáhli hru hrát i po zemi, no, prostě dostat se za ně kombinačně. Já osobně si myslím, že to byl jeden z lepších výkonů z partii teďka v poslední době. Dobrý, jste tam nějaký příležitosti, kdy bude Karamzin? Tak mrzí, já třeba to na závěr bylo v plném běhu, už taky tady křeček, chtěl jsem trošit bránu, šlo to těsně vedle, to je prostě, je to těžký, no. Já jsem rád za ten gol Bráby, že jsem se ukopa, oni mě tam tečovali přímo na Brábu, tak konečně. Konečně taky dal gol, už se nemusíme smát, že bude vždy gol, takže pokud bude si nechávat goly na tyhle chvíli, tak to je.